Nahrávalo ti. Nahrávalo ti to. Ne. Tak ještě jedno. Kolo, kolo, mlýnský, za čtyři rýnsky, kolo se nám polámalo, mnoho škody nadělalo, udělalo pác! A ještě zajíček své jamce. Tak na bobeček si sedni. Tak, takhle. Zajíček své jamce, sedí sám, sedí sám. U božáčku, co je ti, že nemůže skákat ti. Chuťe skoč a vyskoč, na koho chceš. Vyskočíme tak! Babička z toho až prská teda. Je. Yeah. Yeah. A co ještě uděláme?